V sobotu 21. září to v Praze žilo. V rámci akce Zažít město jinak jste se na Karlínském náměstí mohli setkat s Centrem integrace dětí a mládeže. Připravena byla řada her a různých druhů zábavy a vše bylo samozřejmě v duchu tohoto občanského sdružení připraveno tak, aby se spolu mohli bavit děti zdravé i handicapované. Na rozdíl od nás dospělých totiž děti rozdíly nevnímají a přizpůsobí se situaci. Opravdu ty děti, pokud na ně zvýrazně nějak neupozorníte na zvláštnost, jinakost, tak si to děti vůbec neuvědomují. Jen hledají vždycky ty způsoby chování, jednání, vztahů s těmi ostatními dětmi, hraní, protože vědí, že třeba nemohou některé věci, které dělají s těmi zdravými dětmi, dělat takovýmto způsobem s dětmi, které mají určité omezení. Ale protože řadu těch dětí, a i my víme, že většinou děti se zdravotním postižením mají, nebo i dospělí se zdravotním postižením, jsou takový jako pozitivně naladění, jsou legrační a tak dále. Takže kolikrát jako velice rádi se s nimi spojují a hrají s nimi, jenom protože je s nimi legrace. A i když je tam nějaký handicap, tak ten handicap potom berou i tímto způsobem, že je to legrační způsob, že je to způsob, který jim rozvíjí třeba i jejich hru a který jim třeba přináší nové nápady, jak tedy vlastně tu hru udělat jinak. Možná by nebylo od věci vzít si z dětí příklad a nevnímat handicap jako problém, ale vzít ho jako výzvu, abychom přišli na to, jak dělat věci jinak a třeba lépe.